Ahoj všichni po roce, tak jsme se to zase sešli. Emil složil funkci mluvčího stáda expedice Mácháč a já jsem vyhrál konkurs na jeho místo. Teď vám povím, co jsme všechno ve Dvoře Králové zažili. Mé jméno je Cyril, těší mě. Jako řeknu vám, že cestovat s tímto stádem pro mě nebylo vůbec komfortní. Přece jen jsem trošku vyrostl. Jako zažili jsme toho vážně hodně, ale pojďme postupně. V pondělí jsme vyrazili směr Dvůr Králové, kde jsme lehce bloudili. Tam, kde končíš, Čau, ahoj. Než jsme konečně našli moje žirafí kamarády a hlavně žirafí holky. Konec snění a šup do práce. Co je to vlastně stereotypní chování žiraf? O tom bych mohl vyprávět. Třeba jak z nudy 50krát za hodinu otočíme ocasem. Nebo dokážeme proválet 24 minut z hodiny. Co se týče jídla, tomu věnujeme minimálně 25 minut za hodinu. A očista po jídle mi zabere stejný čas. Nevím, jestli s takovou frekvencí žraní obléknu loňský model plavek. Tohle stereotypní chování nám pomáhá odbourat stres, zkuste to také. Fakt doporučuji. A co bylo dál? Ani nechtějte vědět, kolik kilometrů nás čekalo, než jsme došli do tábořiště. Jak to, že před chvilkou... Pojďte, jak se máte? Dobrý. Je to výborný. 50. kilometr. Tadáš, jak se máš? Nikčo. S tím, že jsme cestou mohli chodit pouze mimo chodník. A víte proč? Protože jsme přece mimochodníci. Tak, a konečně tábořiště. Večeře, žirafinky, to jsou žirafí kravinky, volejbal, ten mi tady moc nešel. A pak hurá na kutě. Musel jsem počkat, než se mé stádečko zbudí, protože já spím pouze 25 minut za den. Ach ty kruhy pod očima, hurá úterý, vstávat a cvičit stádečko moje, zdravá snídaně, zbalit batůžky a vyráží mě směr safari, projíčka vláčkem po safari. Doufám, že mě nesežerou lvy nebo hyeny, já se fakt bojím. Ale nebudeme předbíhat. Víte, jak se převáží žirafy? Speciálně upraveným autem s výškově polohovatelnou střechou. Maximální výška je 4 metry a maximální rychlost 80 km za hodinu. Hustý. Víte, kolik mám krčních obratlů? Prý 7, možná 8. To je jedno, hlavně, že dosáhnu na lístečky a vidím do dálky na žirafí holky. A proč je můj jazyk černý? Ne, fakt nežeru uhlí. Je to kvůli sloníčku, když okusuju lístečky ve výšce, tak aby se mi nespálil. A krém s UV filtrem mi opravdu nechutná. Když jsme u toho jídla, já dostal hlad. Přišly na řadu chutné boží větvičky, krmení, chlazení, mazlení a mohli jsme společně odjet do tábořiště. To dramatický, ne? Ježiš! Začala se na 6. Proti právu. Nechci, aby se z něj vychoval, jak se chováš, jsem jenom chtěla říct tak 6, 7, 8, 9, 10. Super. Jsem zlobivý. Jmenuji se Igor Hnízdo. To jsem ale nevěděl, že nás po setmění čeká stezka odvahy, hluboký les, svíčky, divné zvuky, křik. Prosím přidat. Nestratil jsem se a šli jsme spát. A mě opět čekal šlofíček. Je tu ráno, poslední den, snídaně, zpracování toho, co jsme vybádali, úklid chatek a zasloužená cesta domů. Moc jsme se to užili. Budete mi chybět, stádečko moje, žirafí. Tak zase za rok. Takže žirafa je sudokopeník a mimochodník. A mimochodník znamená, že chodí pravou přední a pravou zadní dopředu a takhle se to střídá.
Žirafa jedla u plotu 20 minut za hodinu, což je 33%. Když žirafa rodí, tak u toho stojí a mládě padá z přibližně 2 metrů. Žirafa spí ve stoji, málo kdy si lehá, protože je tak zranitelná. Proč má žirafa černý jazyk? Protože ji chrání před slunečním zářím. Žirafa má 7 obratlí, ale vědci se domnívají, že můžou mít i 8 obratlí. Existují 4 druhy žiraf: rothschildová, severní, jižní a síťovaná. Co jste si vybrali za stereotypní chování? Vybrali jsme se žrát na svůj platu, protože nám přišlo, že žirafa opravdu hodně žere. Jak dlouho žrala? Žrala 25 minut hodiny, což je neskutečné. Jak je to v procentech za hodinu? V procentech je to tak, že žirafa prožere 41% z hodiny. Jak dlouho žrala v jednom průměru? Žrala v průměru 1 minutu a 44 sekund. A co z toho plyne? Že žirafa má ráda listy! Jo. A víte, čím se převážují žirafy? Ne, nejsou to žádné vysoké kamiony, ale jsou to speciálně vyrobené přívěsy na zakázku, které měníme po 5 letech. Víte, jakou rychlostí můžete jet, když převážíte žirafu? Je to přesně 80 km za hodinu, takže když budete mít mokrý vlasy, tak se vám snadno vysuší. Víte, čím je ten přívod tak speciální? Je speciální v tom, že se dá vyvýšit do výšky až 5 metrů, ale jezdí se ve 4, aby se neplatilo za speciální cestu a dopravu. Víte, odkud kam a kolik stojí nejdražší přeprava žirafy? Nejdražší přeprava žirafy je ze Španělska do Polska a stojí 8 000 eur, což je v přepočtu 200 000. Víte, co dělat, když má žirafa hlad? Na střeše přívěsu se nachází okénko, z kterého žirafa může jíst listy ze stromu. Víte, kolik je přepravců žiraf v Evropě? V Evropě je 5 přepravců žiraf. Holky, co jste vyzkoumali o žirafách? Emi? Že mají velký... Já jsem fotila, paní Solko, já jsem fotila. Kačko? Jo, že jsou hezký, no. Jsou hezký? A co se ti na žirafě líbí? Oni strašně pozorují okolí. Že furt papaj. To je papaj. A co papaj? No, trávu. Ale trávu? Emi? Že furt švihají ocasem. Ocasem. A kolikrát za hodinu? 50krát. Tak dobře. Barčo? Mají dlouhý černý jazyk. A proč? Aby si listí ze stromu otrhli. Není to kvůli sluníčku? Ne. Aby si ho nespálili? Aby se nespálil taky, no. Dobře. Johanko? No, furt koukají do přírody. Se rozhlížejí. A jak často se kouká za hodinu do přírody? Sledujeme stereotypní chování žiraf, ne? No. Tak čau. Krásný dobrý den, milí dámy a pánové, vítejte na dnešní reportáži o žirafách s Vláďou Přívozníkem. Dobrý den, zjistili jsme... No. Krásný dobrý den, milí dámy a pánové, vítejte na dnešní reportáži o žirafách s Vláďou Přívozníkem. Dobrý den, naše expedice zjistila, že žirafa zatočí ocasem 1 za 72 vteřin, což znamená 50krát za hodinu. Děkujeme. La prima vista tanto per benino si offre a far da guida per la città. Pedro, Pedro,